Kashmar. Rádio Zlatilo, dobře, na čo se vyrýsí. Tak já vás zdravím u dalšího videa z GTAčka, konečně jsem tady. Už je to vyhrál? Žádný Simpsonovi nejsou. Počkej! Ne! Surge, honem po! A já to chci ale rychle obsadit! Dělej, jo! Port! Surge, dělej! Máme jenom pět odpočí. Oh! A jak si můžete všechno, tak jsme konečně na event. Crazy car! OK, Surge, takže asi se všimnul, že natáčím, že? Natáčíš? No jasně, že jo. Ne, že zatáčím, ale natáčím. Hej, ne, on mě zmrazil a já nemůžu. Cože, a on... Kdo to? Kdo mě naboural? Taky tady někdo jezdí, Matthew. Kolik je tady administrátorů? Dva? Může jezdit, tak než... Ne! Co to je to? Bomby! Aha. Ne. No tak to bude na, jako těžký. OK, vůbec nevím, co bych si vypíš. Ne, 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 to mi to kosí. OK, no. Hej, ale oni mi to zničili. Nech to, objeví si to ve videu. Pokud ho slyšíte dvojí. Jo, já jim můžu pomoct. Já tady budu ale granáty, on to bude odpalovat. Ok, vy musíte jako drobné auto. No, to je lepší auto. No to není auto, ale... Moje super zbraně. Ale to je něco jako uvač. Surge, dá se zničit tam. Jako drak smrti je na nic. Mrak, drak smrti, budem, běž, to se mi špatně vyslovuje. Takže to v tom případě já použiju. To v tom případě já si vezmu padák. To není... jako problém. Surge, dej si skočit z mrakodrapu. Počkej, ty natáčíš normálně? Jo. Tak, to je už. Dej si teraz, běž na mrakodrap a to, dej si padák. Jdu na mrtko mrak. Mrtko, a já nemám padák, prdele. Tak napiš to mi no, padák, ty jedině, ne? Tak si dáme, já mám spát ze židle. Já z posledního videa to změnilo na té mapa. Jak to se vám asi ještě neukazovalo, ale podívejte se na to, na ten bordel. Všechno bylo zelené a najednou to zase šmajzli, já už se na ně můžu být. Pojď! To na pryč! Dalo! Jsem Batman! No, já taky. Aspoň myslím. Počkej, já se rozplácnu. To nevadí. Koukej na mě! Já umím lítat! Já umím lítat! Au. Kde seš? Tě nevidím. Já tak jenom tak vážně tak trochu spadl. Já taky tak trochu umřu, tak počkej. Ne, neumřu. Počkej, tak já zase letím za tebou. Já si dám... Dám si padák. Port! Já jsem muglej. O, konečně. Jo, dobré, o juž. No jako můžete mi říct. Já tě taky zmlátím, aha. Ej, kde jsi Slender? Jo, tam seš. Já oni mě bijou. Ej, já jsem Šuli, mám padák, jedinej z vás. Del ete. Mě by zajímalo, co je tamhle to. Ježiš, ty vole. Tam je ale... Neznám. Kde je? Já si minule pamatuju, že
tady jednou. Hej, já nevidím. Vlastně, a to bylo ještě těžší. Tamhle. A pro mě je spíš lehčí vždycky kopec smrti. Okay. Pro mě je to úplně, úplně tak úrec. Jak to vypadá, tak vždycky od 9 až 10 hodin jsou, jsou nějaký důle, eventy. Jsou pozice. Může jít na svou soukromou. Cože? Co tady dělá můj kamarád, který je ze single playeru? Kurňa, kde jsi schovala? Počkej. Moment. Já ho nevidím. Kde ten čulín asi? Ty tamhle, ale... Jak se zasekl? A tamhle už je. Já jsem zpátky. Počkej, já se musím... Tyhle si bude střílet, tak já se podělám. Ty já bohužel... Reakci můžu okay. Udělat! Můj post se to říká. Tak to řekneme jako normální. Jsi umřel! Tak to řekneme normální, jako člověk. Jo! Přežil jsem! No! Jako epizoda 2 a je léto všechno. Jsme tady čtyři! Jsme tady čtyři! To je dobrý! To je dobrý! Jsme tady tři! Já to musím vyhrát! Já to musím vyhrát! Hele, já si myslím, že už jsi vyhrál dost eventu, minule jsi to vyhrál asi 10krát za sebou. Ale to bylo jenom kopec smrti, ale mrakotrap smrti to vyhraje úplně poprvé. Možná, možná! Jo! Uf! Lidi, mám červenou. A jsem z toho spocenej. No! Ty jsi z toho spocenej jenom, že tady u mě baráčů je takový vedro, že by se tady normálně mohl smrt. Ne, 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 já jsem, já jsem. OK, no. Je to piči, je to piči, jo, ještě jo. OK, no dobré. Dneska to asi, hele, vy jste tam ještě 4, jo. On mi s Hunterem. News.com. Sex shop, on přepadl sex shop. A kam si potom budu chodit kupovat moje dilda? Ach jo. Ještě, že to je dobrý příkaz. Cože? Hej, on šel na mě! Úplně jasně! Ještě, že tady je příkaz zbraně. Proto si můžu vzít. Svůj super Bertek. Super Bertek. Eventy a super Bertek. Ty šulín! Já tě bouchl jenom jednou, ty jsi mi taky minule málo roztřískal náklad jak dildem. Ale koukej, když takhle půjdeš, střelíš, dáš si to předchozí a pak si to zase vrátíš, tak máš nabito. Nechce. Takový fail zrovna jako já úplně. Má oblíbená hraň. Ty vol. Tuning level. Tuning level. Jeď, běžeš Mária! What the fuck, já to přeším! Počkej. Okej, počkej. Tak já jdu. Do SF, car 431. Okej, počkej, radia. 432 a teď hodíme lobo. Letaj si tank! Always! Počkej, car 431 a teď. Dva a teď lobo. Jako by pasel rádle. Wow! Ne!
Hej, ten můj tank, nějak stojí. Můj tank stojí! A nějak je černý. Bože, nejďa. Zase tady to. Ne, nechod tam, já chci vyzkoušet nové letadílko. Jmenuje se Andromáda. Real Casino? No, to mi nějak moc připomíná něco. Co? Co je? Já tam měl porno. Jak se lítá s Andromédou? Aha, takhle, že umřeš. Já to nevypočítám, já jsem debil. Tohle rychle nespočítám. No vidíš, jak jsem to hezky spočítal. Já byl dřív a on to potom skopíroval, protože mě slyšel. No. Jdu zabít CJ mám. Ta pokud tady je. CJ mám, já nevím jestli tady je, ale koukal jsem na to, že tam mají toho ducha. Ale můžeme se jí podívat, jestli tady nějaké je. Můžu být na easter eggy. Počkej, co jsem to tady viděl? Kočka! Nepravidelnost! Zastřeli! Kde jsi, Slender? Slender hází granáty na schody! Pozor! Ne! Kde jsi heal? To pomáhá. Myslím, že si mohl strčit placek do kěra. Oh my god, to já musím hrát! To já musím hrát! Vidíš to? Počkej. To je PlayStation 89! To je 86. Běž na Heuréku. Hej, běž na Heuréku a napiš tam. Vypadá to jako C nebo U. Vibrátor. Je to asi 3000. UD500 to je. GTX 960. O, ono to dokonce našlo. Čum na to. To si musíme vyhodit. Ale vyhodit. Oni mají nějaký moc divný ty. Hej. Joysticky, mají tam napsáno CMD je. Nožičko, já vím, že mají svoje zbraně a klevitujo. Ale já tady na tom znám dobrý cheat. Podívej se na to. Dobrý cheat, koukej. Podívej se na ten joystick a napíšeme tam. M. Sakra. Mají to blbě sestavený, já jim to říkal. Ne, špatně. Musíme dát C a J. CJ? Ano, a vyjde ti CJ. A M, D. Podívej se na mě, Já tě vypočím. Teď ti dám na Facebook největší debu světa. A no to si zkus. Já už tě protože mám ocenil taky. Co to, co pak to tady máme? Pornáče, rychle pryč. To není pro mě. Rychle pryč. Aspoň se to tak říká. Jo! Hele, podívám se na mapu, to nemá tady pás. Ten master! Ty šuldo! Musíš takhle rychle, čum. A já prostě jen tak na to vykoukám, opa. Ok, nastavil jsem si tu nejvyšší citlivost na myši. Tak, koukej na mě. Můžeš to zaniš, jako se šupat? Ty šuldo. Čo, nech mě. Nebo ti dám hetku. Chyťo, nech to dát hetku. A pečko máme. To. Pečo. Autosky právo máme. Jak toho mám nejmenší zidlivo. Ne, už nemám. Ok, mám. Počkej, já chci odpálit to auto. To ti nepůjde, to musíš jít tankem. Vážně. Hej, ne, ty debíl! Ty jsi debíl, ty vole! Já tě zabiju! Přísahám! Někdo zvoní. V 10 večer. Zvoní někdo do našeho baraku. Někdo otevírá naši branku. Hej,
já hořím, já hořím. Ty jo, nechápej. Já odletěl. Viděl okay. Jsi to? Sakra. Sakra, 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 sakra. Nevím. Ok, já to střihnu tak. Co je už v chatu? Takže ty dneska skončím a čau. Jo, takže Sergej se s námi rozloučil a teďka pojedeme ještě na tanku. Jakou dobu? Jo, hodíme před nás granát. Fuck. Cítím jako muži. OK. Nevadí, tak se aspoň usmějeme. A to by bylo pro dnešek všechno z tohohle serveru Gandalf Gaming. A zatím čos!